Pravidelná tisková konference v kanceláři starosty města Chebu Pavla Vanouška měla minulý týden slavnostní zakončení. Na jeho pozvání se dostavil chebský spisovatel Stanislav Winter, který 14. března oslavil sedmdesátiny. Po gratulaci a zápisu do kroniky města byl čas na krátkou diskuzi a dotazy novinářů. Z nich vyplynulo, že Stanislav Winter se přistěhoval do Chebu s rodiči v roce 1948. První kniha mu vyšla až v 60 letech, tedy před deseti lety. Pak ale jeho spisovatelská kariéra nabrala závratné tempo a dnes už má na kontě deset publikací. Jedná se převážně o knížky s historickou tématikou. Jeho oblíbeným námětem je postava Napoleona Bonaparte, kterému věnoval šest knih. Za svoji v pořadí pátou publikaci s názvem Napoleon Bonaparte a jeho soupeři obdržel Stanislav Winter v roce 2007 prestižní ocenění klubu autorů literatury faktu obce spisovatelů cenu Miroslava Ivanova. V knize Chebsko za soumraku, kterou vydal v roce 2010, se na rozdíl od předchozích publikací zaměřil na historii poměrně nedávnou, na období normalizace. Z úplně jiného soudku je zatím poslední knížka Stanislava Vintra Úlohy a hádanky pro kamarády, která na více než 100 stránkách nabízí k vyřešení řadu početních úkolů, logických problémů, matematických řad, šachových úloh, ale i vtipů pro odlehčení. U příležitosti 20. výročí od svého založení ji v loni vydala městská nadace Schola Ludus.